opravdu jídlo luxusní. Tak. Jinak koukám, no jasně, tady hnedka zase přibyli, takže já asi začnu prostě stavět spíš další baráky, než bych rekonstruoval ty starý, protože tady také postavím asi zatím jeden, protože nemám víc jak 10 železa, ale no, dřevo je nějaký, kámenů je taky docela hodně zatím. A mě se přestěhovali. Byli dva horníci asi. Co není dřevo? No jo. Dřevo bude, hele, dřevo bude. Ale takovou, jako to dřevo je prostě taková stálá surovina. To prostě, jakmile už máme dvě tyhle, tak to dřevo bude jako pomalinku. Jako bude furt, no. Takže tenhle ten chodí pro to dřevo buchví kam. To on takhle jich udělá. To má nějakou zásobu? No, to je jedno. Nebudu ho zkoumat, chudáka. Jak to tady vypadá? Koukám, železo jako těžce není, že tady budou hnedka lidi, si, doufám. Hop. Ha, dobrý. Linkář a prodejce. A to tady nechám rovnou udělat a bude se holt čekat na to železo, ale aspoň tam budou už zatím nějaký věci nanošený. Tak tady dáme ještě také víc lidí makat. Tady zkontroluji, odkud chodí tyhle. Ale hele, máme tady frajera. Je tenhle ten bylinkář, no tak je to jeden bylinkář. Máme obchodě se. Co nám dovez, chlape? Semínka broskve, vlněný kabát, ořech broskev, ale to bohužel nechci. Co mi může všechno dovíst? Jako kdyby mi mohl dovíst ovce, tak si je možná i zaplatím, ale takhle, kdybych si něco koupil, cokoliv stojí. Ony stojí jeden, aha, on je dost levnej. Zvěřina stojí 3, kožený kabát 15. Až kolik já jsem tady schopný dát dohromady. Kolik já jsem tady schopný dát dohromady, hodně docela už. Tady mám nanošený věci. Plus 500, takže přes 3000. Tak můžeš odplout, chlape. Tak. Dobrý. Vím, že si můžu koupit krávy. A teď nevím, jestli potřebuji. No, potřebuji dvě, určitě. Tak, koukám, třísky už se dojíždějí. No. A jak to vypadá s tím uhlím? S uhlím to vypadá dost blbě, ale už tady zase 6 je, takže ono to zase tak blbý není. Protože už nám chybí jenom dvě a budeme mít další barák. Železný, jestli už to třeba někdo nenese, to železo. Jo, super, nes to už, takže bomba. Já se to jenom dostaví. A tady jenom další lidi na železo. Protože to železa je fakt bídně málo. Tady se ještě sice něco asi pokutá, ale to je lepší. Pokládám, hnedka bude plný barák. Lubo tam, bude jim tak 16-17. Ty jsou hrozně starý už. Takže znova. Další barák prostě. Jako potřeba by měli děti, jo, tyhle už mají dítě. Ty už mají dítě, tyhle teda dítě zatím nemají. Ale tady někdo, já se jenom kouknu, kdyby to začalo řvát.
Tak. Někomu odpovídala komentář. Takže tady máme dvě železa. Železo problém, stálej. A jiný to asi nebude zatím. Každopádně začátek léta, tak to je ještě dobrý. Co to jídlo, tyjo? Jídlo nic moc, teda. Nejsem moc spokojený s jídlem. Bereme horníka, přidáme tady. Je to takový jako... Jo, dřeva spousta, koukám. Dřeva je teď hromada. Je to třeba 80, ale ještě tam se další budou kácet. OK, jdem. Máme za co měnit. Ukažte se, co ve vás je. Tady chybí to železo, ještě tam dvě jsou, takže asi další barák bude. To vypadá ve škole 10 studentů, tak to jde. Jo, 2000, na to potřebuji 1000. A 1000 děleno 4, má to potřeba 200 pady. No to nemají, no. Já to snížím na... 15. Oni zase něco vytěžejí do té doby. Tak. To se vejde taky hodně. Jak to vypadá? Vypadá jak připraven. Tak a pustím tohle pomalu. Aby tam pokáceli ty stromy, ještě 52 stromů je potřeba udělat. Nanosit nějaký dřevo, kámen. Železo, že jo, hlavně. Železo bude problém, ale oni snad nějaký vytěží do té doby taky. Tak, tady jsme v limitu, máme nějaký ty... Kůže nemáme, ale tak on to asi jen tak vychází, tak budeme muset udělat další ty, no. Další louce. Další louce. Ty nomádi mohli někdy přijít, ne? Kučovníci, no, teda. Ale už se na to maká. To bude nějaký dřevo. Aspoň. Nějaký dřevo, nějaký kámen, takže ono se sem rovnou zase nanosí. Kámen teda ne, ale... No. Makat, makat. Železo jako velký nedostatek, hodně. Ale se nedá nic dělat, no. Jak jsme na tom s tím jídlem, tyjo. Jako velký pokles jídla, jako velký, ale... Co budu muset udělat další apiary. Ale já asi nejdřív využiju ty postavený budovy. Mohly by přibýt nějaký dělňasové. Třeba těžit kámen, železo a tak. Tak, je vyčištěný to dřevo. Já tam nechám asi nanosit to dřevo. Kámen zatím, jak kolik stojí předělání toho baráku? 40 kamen, já mám jako na 3, že jo. Takže... No, nevím, co mám udělat dřív, jestli ten lom, ale asi... Se na něj vykašlu, protože to železo, to je strašný nesmysl. To je strašná hromada. Nechám nanosit to dřevo a... To železo nechám bejt. Kolik je? On je podzim, já jsem to zase letos nestihl. Tak, ale další dřevo... Oni to nosí po 4. Zásoba železa je nízká, no to mi nemusíš oznamovat. Jo. Fakt nevím. Když ono už nosí železo.
Ach jo, oni sem nanosejí všechno železo. Když to ještě není ani dřevo. No to je jedno, už je tam nějaký železo. Ach jo, ach jo. Takže sem jdou dva lidi ještě. Tři. Ty by mi měla slušnou produkci, ne? 56, to je dobrý. Letos. Tak, dospělá, pracuje jako dílník. Se nám hodilo. Co škola? Má místo? 11. Má místo, dobrý. Teď já to taky budu muset ukončit, ono už je spousta hodin. Jo, už je tolik, tak já to ukončím asi. A za chvíli ještě, no, budu muset. My jsme v limitu těch bylinek, no. Tady má se na desítku, co tady většině je to, zdržujeme. Rybář zemřel, podle mě nám zemřel první člověk. Podle mě nám, jo. 100% umřel první člověk. A umřel po 10 letech vlastně skoro, teď tady to bude 10 let vlastně. Začátkem, takže nedoši těch 10 let v naší vesnici umřel první člověk. Což si myslím, že je veliký úspěch. Tak a já možná uberu jednoho dřevaře. Až kam jsem odjel. Tady je to vím, takže takhle to uděláme. Abych chtěl někoho jako dělníka, aby mohl právě nahrazovat. Další umřel, no. To bude teďka to bude rychlý, no. Takže já uberu ještě jednoho dřevaře. Protože teďka nutně ty dřevaře jako nepotřebuju. Teďka je dřeva docela hodně. Mohl bych samozřejmě vzít někoho z toho dolů, ale já to docela potřebuju, protože to železo, že. Tak a já musím postavit ještě jeden barák. Rozhodně. Tady uděláme, můžeme udělat kamennou cestu už. Tady taky kamennou cestu a tady bude taky kamenná cesta. 52 kamen. OK. Tak co s nám dovez, chlape? Obchod. Semínka zelí, to nechci. Nechci, chlape, nechci. Můžeš jet. Tak, radši tady postavit baráček, železo jsme na to měli, což je dobrý. A tady ještě dám postavit rovnou jeden asi, předpokládám, že. To je krásně vyšlo, ne? Paráda. Tak, dva lidi. Máme dva dělníky nový. Což se vážně hodí. Dřevo, nějaký kámen. Málo dřeva, no jakmile to klesne pod stovku, tak oni si stěžují, že je málo dřevíčka. Železa málo, to víme taky, nic novýho. Tak doufám, že se sem hnedka někdo nastěhuje. Pohoď, jasný, a ještě tady jeden barák. Tím bychom měli mít ty rodiny celkem slušně už jako udělaný. No, jak jsme na tom? 25, 20, no furt je to málo, no. Ten najdzel, tak ještě jeden. A tady to budeme také prodlužovat a tady bude hodně těch baráků. Takže tady u toho nechci mít žádný baráky, to je prostě nesmysl. Ještě tady může být možná naproti, nemůže. Nevíde, ne. Bohužel. Tak, ale dochází těžce kámen, takže já budu...